Každopádně City Game Studio. Hra v alfa verzi, verze 0.12.1. Předběžný přístup za 13.59. Hru jsem obdržel zdarma. To další Game Dev Tycoon, prostě jak byl Game Dev Tycoon na Mad Game Tycoon, myslím, že a Software Inc., tak je to něco podobného. Naše jméno si necháme. Intech, ale to zní trošku softwarově, tak dáme Intech. Tak, tady si dáme specializaci žánrovou. Co tady máme? Akci, adventure, jako dobrodružství, casual, puzzle, RPG, simulaci a strategii. Dáme strategii. Sandbox, ok, to zatím asi dávat nebudeme, protože sandbox víme, co je, ale nevíme, co tam je, když nedáme sandbox. Množství konkurence 5, proč ne? Easy, normal, hard, insane. Dáme easy, protože absolutně nevíme, o co go. Jste připraveni znovu prožít epickou historii her z jejich úplného počátku? Vítejte v City Game Studio, začněte a vytvořte svoji první hru. Vytváření dobrých her vám umožňuje postup v City Game Studio, zisk peněz, fanoušků a zkušeností. OK. Tak, koukám, že máme tady náš malý kamrlík, pokoj. Hele, tady dáme vytvořit novou hru. Jméno hry. Indie hra, OK. Studio domácí, jasně. Uděláme strategii první. To je výborný jméno tohle strategie, hele, to je výborný jméno. Ozorena Cech. Useless! Tohle je k ničemu. Tak, vybereme téma. Dáme fantasy. No ale já chci fantasy s orkama a s trpaslíkama a ne tady s vílama. To je blbý fantasy. Superhero. Dobrá, evidentně. Tak, to jsme... Ulysses. Tady nic změnit asi nemůžeme. Grafika není důležitá. Postavy jsou důležitý a gameplay je důležitý. My jsme si to měli možná nechat jako... Protože teď budeme mít tu zátěž, musíme rozvrhnout cíly. OK, hele, dáme to všechno na maximum. Sice pak už nebude moc, ale to nevadí. Co děláme? Animaci, optimalizaci a artwork. Hele, už děláme optimalizaci. Jak to, že artwork děláme tak pozdě? Si dělá tak pozdě? S optimalizací, měl by se artwork dělat trošku jako dřív. Můžeme ještě změnit název. Vydáme Isetosor. Tak. A jo. To je všechno, co můžeme dělat jako. Dobrá. 51 ze 100, 50 ze 100, 47 ze 100, 52 ze 100. Tak to není zase takový propadák, ale. Ale jako. Jsme na obálkách časopisu. Jsme na obálkách 4 hlavních časopisů. To je co říct. Tady jsme se dozvěděli něco v Isetosoru, nebo o Isetosoru. Je to OK, ne že to je jako super, ale je to jenom OK. A už se to neprodává. Dobrá, tak vymyslíme nějakou novou hru. Dáme nějakou dobrodružnou hru. Bude se to jmenovat Sejmazose. Erotický dobrodružství. To se bude prodávat. To je půlroční zpráva. Náklady 8. K jako 1000. Je to jako 1000. OK. To není jako koruna, to je jako 1000. Jako k jako kilo. Proč tam nedali normálně 1000? Bude se to jmenovat. Třeba tohle, to je úplně typický jméno pro erotickou hru. Jo, tady jsou ty jednotlivý stádia. OK. Design a pak je tohle a pak je tohle. A... No, grafiku samozřejmě chceme naplno, že jo, to je jasný, vlastně. A postavy dáme takhle. Gameplay jako asi nemusí být úplně nějak extra. No, chceme, aby to bylo hodně fyzický, že? Zvuk samozřejmě musí být dobře a inteligence tam nemusí být vůbec žádná. Tak. Animace, optimalizace a artwork, to ježišmarja, samozřejmě musí být. Animace taky jako chceme, optimalizace, no aby se to nesekalo, že jo, to je nejhorší, když se to sekne v tom nejlepším momentu. Ta paní bude vypadat jako pěkná kostička. Hele, když jsi mladý, tak ti stačí kostička. Se moc nepovedla teda erotická hra. Jak to? A zrovna na animacích jsem tak tvrdě pracoval. Has too much polish. Existuje něco jako too much polish. Tohle jsou jakože asi v úzovkách jako NPC studia, které používají názvy reálných společností, nebojí se toho. ID Software.
je UID Hardware. Square Enix je Circle Enix. Ubisoft je UbiHard. Jo, a ještě si můžeme jít podívat asi na, nakoupit něco. Knihovnu máme, kitku máme, tohle máme, co tady nemáme? Whiteboard. Koupíme si whiteboard. Dá se to nějak otáčet? R. To je asi úplně jedno. Můžeme to dát za to? Tak. Co to? 2% produktivity boost pro studio. OK, OK. Wow, market share. Takže uprostřed vývoje hry vyšla nová platforma, která má asi evidentně prostě téměř celý trh. A ta platforma, na kterou to teďka vydáváme, je totálně mrtvá, takže ta hra bude zase... Viděli jsme lepší, ale viděli jsme i mnohem horší. Zajisté to není hra roku. Jo, to je změna, okej, to bude asi změna, ne? Jakože plus 7 od nějaký doby, od který doby, od kdy? Jako, jaký má nárůst teďka? Uděláme historii strategii, to jsem chtěl udělat dlouho. A bude se to jmenovat Age of World. Tak, strategie už máme trošku jako vy to a hlavně my máme to studio jakože zaměřený na ty strategie, takže Crusader Kings 2. Nemůžeš používat, to je trademarkovaný, to nemůžu, to už někdo má. Run advertising za 350 tisíc, ne, vydáme demo jenom normální. Animace, optimalizace, artwork, ale by mohl být docela hit. Uá! 86, 87 ze 100. Ty prodeje, ty kráso, ty prodeje, uhu. Rent a studio apartment. Mám milion. Cool. Přestaň tady běžně lehnout někam, prosím tě. Můžu ho stlumit, mě se chce z něho spát normálně. Hele, Age of... Jo, pičkej, uděláme tu kampaň. Na 12 měsíců. To jsou jako billboardy a to jsou jako časopisy. Aha. Uděláme tohle z toho. Tak, co máme za témata teďka zajímavý? Postapokalyptická, prehistorická. History. Uděláme history. My budeme jak paradox normálně asi. History, strategie. To už máme. A bude se to jmenovat teda, bude to Azraelová Crusader Imperors. Tak. Tolik DLC tam nenarveme. Tam narveme 100 DLC. A když si pak bude chtít někdo koupit kompletní edici, tak to bude stát 1000 euro. Ne, 999 euro. Se slevou. Postavy, příběh, grafika a gameplay. To bude hit, hele, to bude 90% si myslím hodnocení. 70, no sakra. Ale pronajmeme si zatím něco. 5000 měsíčně si můžeme dovolit, studio 103, hele, pronajmeme si tohle. Ty kráso, to je velký. 5500 dolarů za stůl. Proč tady není jako dřevěnej? Tady je dřevěnej. Dřevěnej je dražší než kovovej, dobře. Koupíme si... Není tady jako tady jenom 1% nebo 5%. Není tady třeba 4%. Co ti ještě dáme, kamaráde, tady? Kytku ti tam dáme, to víš, že ti tam dáme kytku. Aha, nedáme, dobře. Tak, to by stačilo asi takhle pro začátek. A my se sem tady přiřadíme. Jasně, sign. Dankeschön. Co je tohle? Jo, my nemáme počítač. Tak, kde se kupuje počítač? Auto upgrade computers, this studio. Aha, Počkej, a doma máme lepší? Ne, doma máme horší asi. Grantendo vydalo GES. Tady máš Nintendo, co vydalo NES. Předpokládám, jako čím víc se trefíme do těch posouvátek, tím víc získáme bodíků. A čím víc bodíků získáváme, tím je to lepší. A tím i stoupá trochu ten hype, že jo. Hele, tak vezmeme Grantendo, koupíme za 60 000 licenci, to bude sranda. A uděláme na to hack and slash. Legend of Link. A téma bude fantasy nebo superhero, to je jasný, superhero. Gameplay, graphics, postavy v hack and slash, úplně asi nic. A user interface. Člověk nechce hrát Tetris v inventáři, že jo, to je jasný. Uvidíme, prozkoumáme. Jde to? Hele, ale prodej je slušný. Hele, zkusíme komedy. Zkusíme všechno možný. Máme casual komedy, to se bude hodit na tohle.
nová IP, bude se to jmenovat Love or Die. To není úplně hra, který bych nějak věřil. To bude takový levnější titul. To nebude moc velký hit tohle. No jasně, to se dalo čekat. Ale zase to byla celkem levná hra. Wow, ty prodeje, ty kráso. Au. Spy, můžeme šp... můžeme krakovat. Můžeme, no jasně, můžeme je najmout. Aha. Takže tady hodně se tady klade důraz na... Hodně se klade důraz na ten konkurenční boj mezi těma jednotlivými vývojářskými studiemi, takže můžete si navzájem krakovat hry, můžete dělat tady různý špionský akce a zjišťovat, jak oni co, odemykat herní žánry. Můžete donutit prodej studia, můžete najmout jejich zaměstnance, jo, a tak dále, což je teda fakt zajímavý, to je super, se mi líbí. Můžete si pronajmout více studií, takže můžete mít jedno studio, který se zaměřuje na strategické hry, jedno studio, který se zaměřuje na akční hry a v každém můžete mít jiný lidi a spravovat je. Tak. Uděláme ještě na Watagi pokračování naší nejlepší strategie Age of Worlds. Age of Worlds 2. Po kolika letech to vychází, ty bláho? Prehistory. Bude prequel, bude to sequel, ale prequel, protože to bude, tam to bylo historický, tohle bude prehistorický. To je 200 IQ game development tohle. Story, characters, gameplay úplně na max, grafika na max, úplně nejlepší. User interface taky vylepšíme, story dáme trošku slabší. Tak, next. Fyzika, jasně. Umělá inteligence úplně na max, co to jde. Zvuk dáme taky dobrý, fyziku dáme trošku horší. Tak. Nespi, vyvíjej, programuj, kóduj, dělej. On to prošvih. On to prošvih. What? On spal. Ale ten... Ta doba toho programování dál běžela. Takže nic nenaprogramoval. Oh. Takže z development nic neudělal, protože on to prospal. Ale... Ten vývoj pokračoval, jakoby se nic ne... A takhle to dopadá, když máte blbou hru, tak je to většinou, protože vývojáři zrovna v momentě nějakého vývoje spali, ta hra se sama vyvíjela dál, tak Love or Die bylo spíš Die, jsme prodělali 15 000 na tom. The End of Life Sky... Tak ty vole, ty jsem to koupil! Zasranej minisoft.